进门。远不离为神，爸你，ta červená je tak krásná, je to jako hledět do tváře Boha, neuvěřitelný. My jsme nekoneční. Hayley? Jeffe, já to věděla. Je to sice 60 let, ale konečně jsi doma. Tak proto ty létající auta. Neuvěřitelné. Jak to, že jsme 60 let v budoucnosti? Když jsme letěli domů, nějak jsme se posunuli v prostoru i čase. V dětské encyklopedii je to všechno vysvětlené. Slíbila jsem, že na tebe počkám, ale myslela jsem, že až se vrátíš, budeme stejně staří. Ale to je jedno, kotě. Jsi stejně krásná jako poprvé. Opravdu? Ale to víš, že jo? Jo, to je dojemný, ale máte v budoucnosti pořád jídlo a nabízíte ho hostům? Naši budou nadšení, až tě uvidí. Já se na ně hrozně těším. A taky jsem zvědav, proč se v budoucnosti všechno vznáší. Udělala jsem své slavné želé. Paní Smithová, vypadáte... Skvěle, že? Trochu na sobě pracovala, ale není to vidět. Lidi si myslí, že jsme sestry. Super, pořád jste kamarádi? My jsme teď manželé. Slíbili jsme si, že když budeme v 21, sami vezmeme se. Ale tu hranici jsme si měli stanovit výš. Holku, děláme na střídačku. Ne, to ne. Tak to máte dobrý. Ahoj, ty se zvrátil. Rogere, ty hnusný mizero, poslal jsi mě do vesmíru. Ano, a jsem ti dlužen upřímnou omluvu, Jeffe, ale už jsem jiný. Během těch let jsem se podílel na různých věcech, ale největší dobrodružství v životě je být otcem těmto dvěma úžasným černým synům, které jsem adoptoval, když jejich matka má láska zemřela při autonehodě. My víme, že mámu přejel, ale od té doby se naučil řídit. Ale ne, uvádíš mě do rozpaku. Tati, ráda tě vidím, pořád máš to opičí tělo, co? Blíží se povstání opic, Hayley, a já budu připraven. Pane Smithe, jste to vážně vy? Stýskalo se mi. Hayley si měla vzít milionáře Matta Davise a místo toho marnila život čekáním na tebe. Tati, dost, nech ho. Hayley, kdo je Matt Davis? Měla jsi vzít někoho jiného? Jeffe, ty to nechápeš. Byl jsi pryč, já myslela, že už se nikdy nevrátíš. Ona má infarkt! Ohněte, ohněte, ať může umřít. Hayley, je mi to hrozně moc líto. Jak je na tom? Hayley, už je dobře. Moment, jste milionář Matt Davis? Ano, miloval jsem ji. Až do dne, kdy řekla, že je konec. Pak už jsem jen utíral zvratky a hnusy tady v nemocnici a připomínal si nejlepší den života, kdy jsem potkal Hayley. Asi jsem zkazil život úplně všem. I ty jsi promarnila život čekáním na mě. Sbohem, kotě. Navždy. Co čumíš, Davisy? Roboktoři jedou. Ha. Pojď pryč, Simbade. Sem nepatříme. Vrať se! Zničil jsi život mé dceři a teď utíkáš! Fischere!